Adame, první zápas za energii, jaké jsou pocity? Pocity, tak já si myslím, že dneska jsme odehráli jeden asi z nejlepších zápasů přípravy, si myslím. Takže určitě dobré a ta tečka byla to, co tam dal Vensa v tom prodloužení. To byla taková ta tečka toho dnešního zápasu, si myslím. Vy jste nastoupil vlastně až teď. Jste už po zranění 100% v pořádku? Jo, nastoupil jsem až teďka, dolečoval jsem ještě z minulého roku, měl jsem problémy s zápěstí a už jsem 100% a můžu jenom poděkovat panu doktoru Kebelemu za to, jak mi dal dokupy a že už můžu být ready. Takže dneska už to bylo bez problémů úplně. Jo, už jsem úplně 100%. Co ti hrálo hodně do těla, jak vám osobně to vyhovovalo? Mě to nevadí, když vzrůstám, nejsem úplně nějaký velikán, ale já s tím problém nemám, takže hrálo jak hrálo a musím říct, že jsme se fakt s tím vypasovali dneska dobře. Ruský celek byl často hodně agresivní, ale vy jste se na druhou stranu hodně drželi nabádávat třeba trenér Pešo k tomu, abyste se nenechali vyprovokovat proti ním. Tak něco jsme si tady toho řekli a z toho pramenili ty fauly, co jsme měli přesilovky. Ještě si myslím, že z těch přesilovek, co jsme měli, musíme dát do ty liney více gólů, protože fakt přesilovek bylo hodně a dali jsme vlastně, myslím, jeden ten gól. Takže si myslím, že těch gólů bude mělo pramenit více z těch přesilovek. Vy jste ve 30. minutě mohl hned svůj první zápas okořenit gólem, ale nějak tam ten únik nevyšel, tak jak byste to popsal? No nevyšlo to, tak to vyjde příště, to jsem tam fauloval, no, tak to byly 2 minuty a říkám, jede se dál, tak dá se příště. V brance vás hodně držel mladý Honza Bednář, co na jeho adresu? Jo, tak Bednář chytá na to, kolik moje roku, tak si myslím, že to víte ještě, kdo má, takže o tom není ani nic. Byla nějaká speciální příprava po tom výprasku s Trenčínem? Měl jste to nějak v hlavách? Já jsem to v hlavě neměl, protože jsem tam nebyl, takže já jsem šel s čistou hlavou a myslím si, že kluci taky na to hodili to za hlavu a jedeme dál, je to furt příprava.